Zdravím vás, tady je Tory a rád bych vás přivítal u mého dalšího dílu ze Survival Games. Tentokrát jsme na Gamero, nejsme na Gamerovi serveru, ale jsme na Mineplexu. A vybereme si rychle kit, než na to opět zapomenu. Tak jo, tak dáváme si jednu takovou pěknou noční Survival Games. To víte, už jsem týden nenahrával, tak jsem si říkal, no tak jako mohl bych uspokojit jejich touhy. A nahrát nějaký další video, aspoň trošku to udělat častěji. Teď jako i tenhle týden, co byl, tak nějak se mi nechtělo přímo jakoby něco točit, no jakoby nechtělo. Spíš nebyla ta chuť této. Ta chuť je to nejdůležitější, co může mít, takže prázdná česka, už někdo vybral. No prostě nebyla chuť, takže nakonec jsem tu chuť dostal přesně ve 2:45 v noci. Ano, jsem úplně super, že? Jsem divný, já vím. No, takže prostě až ve 2:45 v noci, no. Takže tak. Dáváme si tady teda jednu Survival Games. No, co by mě zajímalo, jestli ji vyhraju. Jako jen tak. Ale zatím to vypadá, že nevyhraju. Protože nemáme meč. Potřebujeme nějaký meč. Cokoliv, i dřevěnou sekirku ocením, prosím, cokoliv. No, dobrý. Tak, tady si vybereme, stone sekirka. To je lepší, než jsem čekal. Ale můžeme mít něco lepšího. No, dobrý, máme i fishing rod. Takže bychom mohli vyřídit tam toho chlápka, který šel do té budovy. Nějak se tam připlížit, myslím, že na to už je pozdě. I když možná i ne. Ale určitě nás zaznamenal, jako na 100% nás zaznamenal. Tady jsem, pojď. Nejde nikdo další. A já ho vylákám ven. Pojď ven. Pojď ven. OK. Mám ho. Tak to bylo docela těsný, kdybych nedostal tu poslední kombu, tak bych nejspíš nepřežil. OK. Nebyl tam crafting table? Ten by se docela hodil. Docela. Tady byl vlastně enchanting table. No, tak to se mi hodí. Oenchantujeme si náš kamenný mečík. Mohli bychom i tyhle kalhoty. Máme ještě jeden level. Oni nám asi vydrží do konce. Protection, super. Super. Takže crafting table tady nebyl. Jistě, jinak teď už jsme si oenchantovali tenhle, takže on by byl lepší jak ten iron. Dobře, tak jo, tak to budeme schylovat směrem zpátky ke spavnu. A budeme doufat, že tu nikdo není, že není tu žádný nepoctivec, protože poslední dobu je tady potkávám furt. Jejich tempo je vražedné. A mají upravený klienty. Jako hodně upravený. Že nedokážete ani hitnout a oni vás prostě zabijou. Z hodně velké dálky. A ani k tomu nepotřebují luk. Všichni víme, o kom mluvíme. No, víš, o kom mluvím, ne, mluvíme. Víš, vy u toho možná kým mluvíte. Co já vím. Jak u toho asi mluvil, protože jsem divnej. No. Tady nějak pusto a prázdno. Tady prostě vůbec nikdo není. Já ani nevím, co dělat, jen tak si tady hrát s věcma, tady tohle bych mohl vyhodit, ten styk bych si mohl nechat. Co jich našel, dva diamanty. Co tady máme? Latina. Podezřelej. Nebudu říkat, že to je hacker. Tak, nikdo to neví, že zatím. Jistě, můžete jenom plácat nesmysly, jo. Se stává furt, že prostě někdo někoho zabije, čistě ho zabije, a ten druhý prostě nazve hackerem, protože se nedokáže přiznat, že prohrál. Proto je někdy lepší fakt mlčet. A když to nebylo na 100% jasný, tak radši nic neříkat. Nechat si to pro sebe a prostě hrát dál a potom třeba časem přijdete na to, že opravdu nic neměl. Že to bylo jenom prostě takový pěkný, povedený kombo. A my si zachytáme asi ryby. Já už úplně se zbláznil ten měsíc. Ne, nebudem chytat ryby. Ztráta času. To si uvědomil docela brzo. Mám špatné věci, potřebuji nějaký lepší. Potřebuji lidi. Za náma jde? Slyšel jsem kroky? Nebo to byly moje? To byly moje. Už sám sebe děsím. Bože, jsem to dopracoval. A
takže máme tu výzvu. Dva hráči. Vypadá to, že nabušený. OK. Jeden použil Brawlera. OK. Dali jsme jim pěkný pár hity, on nás nedokázal ani trefit. Tak jo, jdem do nich. OK. Fú. Dobré. Vypadá to, že nejsou zase tak zkušený. No, tím nechci říct, že já jsem nějak zkušený, jdeme co jo. OK. Já sám se překvapuju. Tak jo, proč to nahrazuju? Jsem úplně nějaký. Teďkon. Vyhypovaný. Pane bože, tak to bylo kvalitní. To jsem sám sebe překvapil. Ale už bych mohl přestat asi chválit sám sebe a zdrhat radši od hranic, že? Asi bych měl, mám všechno? Myslím, že mám všechno. Fú, tak jo, takže jeden tým je hotový, vyřízený. Ještě nám zbylo docela hodně, docela hodně APček, že z toho zaskočilo. Tyjo, tak to jsem se docela divil. Fú, jo, Fishy Rod, to je život. Jak se to říká? Něco is life, nebo... Shrek is life. Nebo něco takového jsem slyšel, tyjo, tak fishing rod is love, fishing rod is life. Ani to dokážu říct pořádně. Já si kolami mě ani nikdy moc nešli. Když v poslední době začínám v nich být docela dobrý, ale nějak mě to nepomáhá jakoby v komentování, jak vidíte. Nedokázal jsem říct ani takovou jednoduchou prostě jakovou hlášku, no hláškou spíš. Jednoduchou, dá se nazvat fráze? Ne, nedá. Ani dobrý slovo na to neukážu vymyslet, no, prostě vzpomenout si na nějaký slovní spojení. Jo, to už by možná šlo. OK, je tady něco, není. Dáme si možná i trošku pořádek inventu. A někdo nás, myslím, že přepadne. Ne! Ne, za náma nikdo nebyl. Nikdo nebyl. Ale tohle se mi často stává, jako jen tak si tady třídím věci, jo, prostě mining own business a najednou za mnou zabijou mě. Tak jo, proto je dobrý ta F5ka pořád dávat, co nejčastěji, co je pro vás pohodlný, že abyste taky nezakopli, že jo, když jakoby tady skáčete, tak nedávat F5ku, protože můžete zakopnout, jo. No prostě přerušit svůj sprint. Hlavně se. Jo, vlastně česky byly znova obnovený. Nějak to jsem to mluvil o tom F5 perspektivě, F5kové. Jo, tak je docela dobrý, když máte jakoby rovinku. Další tým. Tak se pokusíme. Budeme mít high ground. Ne, to není tým. Jeden hráč se skeletonem. On má právě ten kit Necromancera, jestli znáte. Takový kit, když někoho zabijete, tak vám to spavne automaticky místo něj skeletona. Takový z jeho mrtvého těla. A... Hleme se, moje přijetost. A ten skeleton oblíkne všechno, co měl ten dotyčný a chrání vás. Měl jsem koupený... Mám vlastně koupenou tu klasu, ale nijako nepoužívám, protože já jsem měl právě ten problém, že... Oh, ten je mi dobrý. Jsem měl právě ten problém, že když jsem někoho zabil a on měl lepší věci jak já, tak jsem nemohl potom ty věci dostat z ní zpátky. Když jsem zabil toho skeletona, prostě umřel ten skeleton a já nedostal ty věci, což jsem byl prostě, nakonec jsem byl třeba v kožené výbavě. A protože teď mě to vůbec nepřemýšlí, jak jsme už deathmatchi. Kde je ten druhej? Kde je ten druhej? Já vidím jenom jednoho. OK, to se mi nelíbí. OK, tohle je divný. OK, kliknu správně nebo ne? OK, máme kombo. OK, to bylo pěkné. A on je za mnou, aha, OK. Tak pojď! Taková noční síla, tyjo. Je 1:55 v noci. Tak jo, doufám, že se vám teda video líbilo. Ty, my jsme se to docela dávali dneska. Na to, že to byla vlastně moje první hra. Teďkon zakávač přišel a říkám si, jo, tak nahraju si video, tak
OK, tak docela to dopadlo. Snad se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, tak můžete ohodnotit, ale nenutím vás. A mějte se zase někdy příště. Čau vec.